pan Tuček Tomáš požádal prostřednictvím městského úřadu obec o pronájem pozemků, které jsou u zamýšlené čističky odpadních vod naproti středisku, s tím, že parcela 352 bude pronajata celá a 249 bude jenom část, protože zbytek bude použit na výstavbu ty čističky. A s tím, že teda ta smlouva bude uzavřená zatím na rok s možností dalšího prodloužení, že by se třeba ta výměra trochu zmenšila nebo něco takového, že nevíme, jak ta čistička přesně tam bude umístěná, co se bude pak dál dělat. Takže se jedná o celou parcelu 352, o výměře 3719 metrů čtverečních a část z parcely 249, která má celkovou výměru 3550 metrů čtverečních a z toho by se pronajalo 1300 metrů čtverečních na zemědělskou činnost. S tím, že by to vlastně osíkalo, mohl si to zařadit do toho fondu na dotace. A pronajalo by se to jako všechny zemědělské pozemky, ale teď jsem si teda napsal korunu. Starkov má, je to ta cena, co máme, prosím? Nějaký procent z těch průměrů? No, je to, teďka si právě nejsem, že si to je koruna 85, ale to bude podle té průměrné ceny, která je stanovená vyhláškou. Já jsem si to nepřipravil, teda bych to teďka nejde schopný říct, můžu to dojít. Takže to bude, já nevím, pár korun, že jo, teď nejdou, ale už to bude posekaný a jestli to ale Žučkovi pomůže, to budu jenom rád, že to bude aspoň posečený. Bylo to řádně zveřejněné 21.3.2013 na úřední desce, takže nic nebrání, to bylo schválené. Takže kdo je pro to, aby to bylo schváleno? Pánu, když jste jenom zeptat, když jste říkal, že to bude na rok, tak abych se to, když se nepodaří tam ta čistička, tak když si musím nejdřív zase zažádat, aby to včas prošlo tím zastupitelstvem a vymyslilo se to, aby se ta, v tom najmu mohlo pokračovat. To nejde automaticky právě, to nám řekli, že se to nesmí dělat automaticky. No tak, ale ne, tak teďka to bude, teď to bude od, já nevím, od zítra, že jo, to je 25. No. A by to chtělo tak nějak zase předtím, no. Ne, já, jestli to nedá třeba, nevím, dokonce teďka, já bych si zase zažádal, aby to proběhlo tím zastupitelstvem, aby to nebylo takhle narychlo, že jo. Však jo, no, tak by to chtělo dát někdy před Vánocem, nebo jak je vždycky to poslední zasedání někdy kolem toho konce listopadu nebo začátku prosince. Takže kdo je pro to, aby z těchto podmínek bylo pronajatý pozemek, nebo ty pozemky? Zdržel se někdo? Někdo proti? No a tady teda vezmu, můžu jít další bod. Další bod je, co jsem měl v tom různý. Nastala ta situace, která musela zákonitě nastat, že farnost Stárkov má zájem opravovat kostel a chce čerpat dotace, ale protože jsme v památkové zóně a nemáme stanovený plán regenerace památkové zóny, tak iniciovali schůzku, kde se zúčastnil starosta Pernice Rudolf, TP Ateliér, pan Tuček, Ing. Architekt Tuček, pak je to magister Chmelík za památkáře a za farnou zrnou byl pan Jirásek, to je administrátor, nebo farář, říká si administrátor, pan Jeništa jako stavební dozor a paní Šťastná, která jim tam připravuje ty dotace. Takový krátký zápis z toho jsme udělali. Zástupci farnosti inicioval to, že dnešní schůzky se dotazovali na stav prací na památkové zóně. Starosta obce konstatoval, že památková zóna Starkové zatím nebyla ze strany obce objednána, tam je špatně napsaný. Mělo být, že plán regenerace nebyl objednán, přičemž jejich povinností je nechat památkovou zónu zpracovat. To je ten plán regenerace. Ze strany farnosti, která má zájem na vypracování plánu
plánu památkové zóny byla vyslovena ochota finančně přispět na zpracování plánu regenerace památkové zóny. Starost obce bude přítomné postupně informovat o stavu prací. Všeobecně se tady říká, že památkovou zónu nikdo nechce, že to jenom otravuje lidi. Ministerstvo nás tady každý rok obešle takovýmhle balíkem dopisů, kde nám sděluje, aby jsme my sdělili, jak budeme připravovat regeneraci památkové zóny a podle toho bychom mohli být hodnoceni a čerpat nějaké peníze. Pořád děláme tvýho brouka, nic nedělám, ani jsem teda skutečně neobjednal ten plán regenerace památkové zóny, protože jsem věděl, že není vůle to dělat a je to taky dost peněz. Takže bychom se měli nějak na tím už vážně zamyslet, co tady s tím budeme dál dělat. Už jsme se o tom bavili na té pracovní schůzce, kde existuje možnost požádat Ministerstvo kultury o zrušení památkové zóny nebo ten plán regenerace byl. A je to braný tak, že vlastně každá obec by si měla cenit toho, že je pěkná a že někdo by eventuálně chtěl pomoct, ale nevím, no, vůbec není. Takže já to nechci nikoho do ničeho tlačit, vím, že jsou to spíš prašky, než vůbec. No, každá vesnice třeba, já dám pořád příklad ten Suchý Dům, který vyhrál soutěž o nejlepší obec. A tam ty lidi, i bez toho, že by dostávali nějaké tyhle peníze, tak si tu obec udržujou a opravujou. Chtějí, aby byla hezká a vůbec žádný plán regenerace nemají. Mají jenom strategický plán. To ne, to není o to, to je uklizená obec, že tam je čisto, že všechno pořád. To byly jenom studie, a to byly studie, to bylo jenom... To. No. Já teda nevím, já, jako, já jsem mezi těma lidma, který s tou zónou, to jako, jaksi mám takový problém, že pro tu zónu moc nejsem, já teda za sebe. Já to nechci teď o tom hlasovat. Já jenom musím ty farnosti sdělit, že... Tady je pět nějakých objektů, který se to vlastně v podstatě týká. Vem si pan Řehák, když tady byl minule, když se o té zóně mluvilo, tak se rozčiloval, že on bydlí tam někde pod, jaksi daleko od náměstí a vlastně by měl dodržovat i on nějaký ty prostě omezení a duše o tím vlastně můžou mluvit, že jo? Ať budeš dělat nějaký opravy nebo nebudeš. No tak oni ti do toho mluví i teď. To jako tím se nepomůžeme, já vím, ale jako... jako to oni nám o tom mluví, akorát nemáme právo čerpat, protože nemáme plán regenerace. Už tady je vidět, že i ten... ...jistotu, že ty peníze dostaneme. No a dobrý je, když budeme mít plán regenerace, tak budeme jenom čerpat, nebo každý ne, budeme čerpat. Zase. Vždycky každý bude něco stát. No, máme. Ale jde o to, že... Ještě bychom měli mít nějakou komisi, která se o to stará, která o tom přemýšlí. Jo, to je myšlený tak, že samotný plán regenerace něco stojí. No samozřejmě, zase do šuplíku. Co jiného? No, to není do šuplíku. Ale no tak, když nemáš peníze, částečně... Plán regenerace není projekt. Plán regenerace je, jak se do budoucna příštích desetiletí bude obec vyvíjet. To znamená, že se zmapuje každý objekt. Jaká je historie, v jakém stavu je teď a co by se s ním dalo dělat. A to se na to vypracuje takzvaný pasport. Zavrhli jsme ten plán, že tam byl nějaký louh, že by se to dělalo takovýmhle stylem, který tam byl. A potom vlastně ten člověk nebude muset obíhat památkový úřad a všechny ty úřady, vytáhne si ten pasport schválený a bude vidět, co tam bude na tom dělat. Ale to už bude jako určený, co na tom můžeš vlastně dělat. No však jo, no, ale to je určený teď, ale teď si to musí každý udělat sám.
Já vím, ale nikdo ti na to nic nepřijde. Ale já vím, ale počkej, teďka kdokoliv tamhle bude chtít cokoliv udělat, tak musí na ten památkový úřad. Jistě, no, ale tak jako, jako si myslím, že tady všeobecně ty lidi... Já počkejte, já to takhle chci. Já chci, aby to bylo v zápise, poslouchejte mě, já to chci, aby to bylo v zápise, že teda vás s tím seznamuju, že zastupitelstvo zatím to projednávat nebude, protože se všeobecně, že k tomu není vůle a že svoláme teda jednání ještě s památkáři. Oni se sem teda bojí už přijet po tom minulým jednání, jak tady kým všichni nadali všeobecně, dokonce jsem, když jsem se s nima bavil, tak takový vtip si řekli, když tady viděli tu averzi, tak ten šéf řekl tomu svému kolegovi. Tak teď je jediný úkol ve straně se dostat k autu. Protože nám byli dojmu, že tady chce někdo zmlátit. No, takže já nechci, aby za 10 let nebo za 5 let, když to bude už akutní, úplně kriticky, jako je teďka čistička, aby se řekl, že jsem o tom nemluvil. Já se klidně vyloučím z toho jednání, já se toho nebudu zúčastňovat. Moje přesvědčení je, že bychom ten plán zpracovaný měli mít. A nebo jestli teda zastupitelstvo řekne, že nebudeme, že budeme iniciovat vystoupení nebo zrušení památkové zóny, tak já předem říkám, že budu hlasovat proti. Ale zastupitelé mě přehlasují, ale v zápisu bude napsané, že Pernice hlasoval proti. A já to chci pod zkušenostou. Po zkušenostech s tou čističkou, kdy vlastně teď máme nůž na krku, všechny lidi, to bude stát strašný peníze, si nepořídíme tu dotaci získat, ale to řeknu později, a mám v obavu, aby se něco podobného stalo s tím plánem generace památkové zóny. Takže já bych to připravil na příští zasedání, jako jestli teda se na to připravíte, zdůvodníte to, odhlasujete, že se končí, že nechce památkovou zónu, tím pádem nebudeme ani připravovat plán regenerace. Já si myslím, že tak dlouho do 3 let nás z toho vyškrtnou, když nebudou cítit vůli, budou se spouzet. Do té doby stejně to bude fungovat, no a pak se uvidí. No to je asi takový náskyn. To jenom mám sděluju, to vůbec není ani hlasování, ani se tam neřekl.